tenhle týden taková zima. Jo! Ona byla totiž taková zima, že je tady na pódiu i los. Konečně s Pětkou vás teda vítáme na prezentaci projektů, na kterých jsme se všichni alespoň snažili tento týden pracovat. A nyní bych vás poprosil, abyste dávali aspoň trochu pozor, protože budu číst, v jakém pořadí budou prezentace, takže abyste aspoň trochu věděli, kde se máte připravit. Takže jako první bude prezentace paní profesorky Fischerové, potom právě pana profesora Tatíčka, Rufra, Hacna, Langa, paní profesorky Janichové, pana profesora Arnota, Haláčka, Rolečka a potom prezentace pana profesora Valáška, Fabiana a Turniera. Ještě jednou. A ještě než započneme opravdové prezentace, tak bych chtěla upozornit na výstavku, kterou si budete moci promlédnout po skončení všech prezentací tady na pódiu. Je to výstavka projektu paní profesorky Hillové, která se přes týden zabývala vyšíváním a vyšily spoustu krásných věcí, třeba takovouhle úžasnou výšivku. A spoustu takových a ještě krásnějších uvidíte potom na té výstavce tamhle na stolečku dole pod pódiem. Takže si ji určitě prohlédněte. A to bude prezentace projektu paní profesorky Fischerové. Který už dál nebude své předky hledat. Ale další problém na už se o žádný badatele nepřipraví. Vidíš to? Ono to není digitální.
I s tímto problémem jsme přišli o dva badatele, ale další dva nám se naštěstí zbývají. Snad se aspoň poslední dostane přes 30letou válku. Který se zajisté můžete nejspíš těšit ve škole, takže zhlížejme k tomu, až se tam vrátíme, abychom si mohli přečíst časopis. Ale aby vás nenechali tak dlouho čekat na dílo jejich skvělé práce, tak pro vás natočili film. Let me sleep all night in your side to join.
we quit minorists, speaking secret alphabet. I light another cigarette. Learn to forget. Learn to forget. Learn to forget. Learn to forget. Let me sleep all night. You wrote a song to Joe. Woman, Jesus. Thank you.
Ať si král!
Severu Evropy, protože od pana profesora Rufra se přesouváme k panu profesoru Hacnovi a jeho irsko-zkoumajícímu projektu. Ale ještě než se tak stane, tak si pustíme první video pana profesora Fabiana a těmito videí budeme prokládat prezentace a potom na konci ještě budeme mít svoje samostatné. Takže pro ujasnění teďka Fabian, potom Hacen. Invaded their home and kidnapped.
and sold him to a slaver. Look at this young boy from a very good family. I will give him five sheep. I'm not going over three sheep. Let's make a compromise. Four sheep. Okay, ten. Please, give me some. It's a corpse. Slave. Please, give me some. So I can eat. Don't touch me. You have some work to do. You want a slave for 6 long years to look after at work. Please, God, save me. Okay.
můžete je třeba povzbudit tím, že začnete strašně moc tleskat a moc vzbudit, jak si řekla. Ještě. Thank you.
lidí, ještě než bude prezentace projektu pana profesora Langa, tak se znovu podíváme na video z dílny profesora Fabiana a Yes, sure.
yesterday, you know. Congratulations, guys. On the street. Jasper was a bloodthirsty vampire and found Edward's blood perfect. Stalking Edward the whole time. So they started fighting over who is going to save Edward. Polovina všech prezentací, tak bychom mohli hrozně moc zatleskat těm, kteří už proběhli, i těm, kteří proběhli. Tak zabijem jí. Tak to můžete zkusit. A ona je s váma? Není.
Tak proč ji tady máte, sakra? Protože tady má to, hej, kapeče! Hej, nic nebude, to je jedno. Zastavovali jsme se jenom, když to bylo opravdu nutné. Občas i bylo. Tady vidíte Terku obdivovat šuta. No a odpočívali jsme z trasy ještě, abychom ulovili nějaké ty kešky. Občas to bylo i docela nebezpečné. A tohle, to byl pro mě vrchol, celého výletu. V tomhle lovu vidíme naprosto zjevnou, naprosto krásnou ukázku zjevné konkordance, zjevného nesouladu dvou desek, dvou vrstev, které vznikly v průběhu prvohor a následně druhohor, nicméně jsou ukloněny právě vrásněním mezi těmito obdobími. Ta vrásní probíhala... To asi stačí. Tady vidíte Terku, jak obdivuje šutr. To myslím stačí. Česká krajina krajů hradů a zámků. Nejnažší byly zámky Žleby a Kačina. A právě na zámku Kačina si naše paní profesorka dopřála empírový červený výchánek. Jo, když je hlad, tak je hlad. Navštívili jsme i město, Kutnou horu. Obytné katedrály, sedlecký klášter a kostnici. Ano, tak tady se procházíme a fotíme v krajině městské. A tady v krajině podzemní. Navštívili jsme totiž České muzeum stříbra a
a podívali jsme se Irou. A teď se všichni společně podíváme, jak žijí takoví horníci. Původně byl sraz dneska, ale nevyšlo to. A takže ještě jednou, všichni, kteří budou na sourozenecké fotce, tudíž mají tady na porku sourozence, tak přijďte zítra v 8 ráno k recepci. A vejte do pana profesora tatíčka, je to povinné. A i pro ty, kteří mají sourozence v zahraničí nebo někde jinde. Přijďte všichni, jsme hodní. Děkujeme. No, teda nechtěla bych mít na porku sourozence. A teď bude... Počkej, jaký bylo vlastně to téma těch všech projektů? Já nevím, já jsem to snad nějak zapomněla asi. No, já si to nemůžu vzpomenout. Paměť, no jasně, paměť to byla, no tak hele, ale tohle by se nám určitě nestalo, kdybychom byli na tom projektoru pana profesora, projektu pana profesora Haláčka. Takže prosím, na pódium a ukažte nám, co děláte, bychom byli na tom. Ale takže můžeme zase potlesk, aby se to dostali. Pořádně, toto je málo. Ještě víc.
Dobrý den, takže my vám teď představíme několik super čupr pamatovacích metod, které se nás volil naučit pan profesor Hláček. Dokonce náš tým vybral speciálním počítačovým programem, takže prosím. Slide přepnu. Tak mezi první zapamatovávací techniku patří takzvaná metoda zavěšování. Jde o to, že když si potřebujete zapamatovat například nějaký seznam věcí, takže si vybavíte nějakou imaginární postavu a v podstatě všechny ty věci, co si máte zapamatovat, na tu postavu nějakým způsobem zavěsíte. Pak, když si na ten seznam potřebujete vzpomenout, tak si vybavíte vlastně celou tu postavu se všemi těmi věcmi. No a abyste to lépe pochopili, tak vám to ukážeme na následující scéně. Jako první máme o obratlých, krčních jako krkavců, hrudních jako měsíčků, bederních i křížových jako prstíčků. A ať nás nyní každý slyší, že kostrční se počtem liší, popelka, roční období nebo rychlé šípy, najdete nás u pípy. Potom máme druhou básničku na zapamatování si československých prezidentů. Masaryk to borec byl, Beneš rychle přesídlil, Hácha vůbec netušil, Kotval svobodu zrušil, Zápotocký reformoval, Novotný poreferoval, Svoboda byl dědeček, Husák pěkný blbeček a Havel zas boreček. Další fantastickou metodou jsou akronymy. Tak letopočty si zapamatujeme tak, že vytvoříme z počátečních písmen slov věty. A to nejlepší tady můžete vidět. Děkujeme za pozornost.
hluka končí. A nekouká. 2.9.1945. Vidíš, to se rozhodl, že pamatuje. A pozor. Co takhle deklarace nedá? 4.7. Já nevím. Dva dny po mých narozeninách, které jsou druhé poslední, tak si dobře, si Ivan zahrada na kopné kamery. Takže 4.7.1776 seš strávila. Super, to sami učit nebudu, nehraj. Teď bude následovat přeskočený pan projekt profesora Arnota. A takže prosím, odneste někdo tady ten stůl asi. Ne, tak ten stůl teda nechte. A bude Arnot, bude video. A židle klidně varte. Nejenom video, prej. Už víte, co máte dělat, když to dlouho trvá. Problém. Mně se rozbil řetěz. Jak řetěz? No, to by se říct.
se v kola. No a on praskne, za to nemůžu ponechat prostoré. Prosím vás, hlavně dělejte, jestli vy tam někde majde taky. No, někde za mnou. Kde jsou ostatní, tak dělejte, za chvíli začíná video. Zavolejte ostatní, jak dělá, já už ho zavolím. To už je něco.
A nyní se budeme, nebo se podíváme na prezentaci projektu pana profesora Rolečka, který se zabývá vampíry, ale ještě předtím si znovu pustíme video. Muracica!
Honzo. Honzo. To jsou ty čínští duchové, si mě jsme nepodíte nic. Ale, když už jsem vyčistil pódium, tak já a má zbytečná asistentka, prosím o tlesk. Vlastně naučíme, jak se bránit i mnohem nebezpečnějším monstrům. Například takovému hroznému vlkoplakovi. Ach ne! Vlkoplak je brutální, zátěrné, krvelačné, růzostrašné zvíře, které nezná sledování. Je velmi nebezpečný, ovšem mají už citací odvážní lidi, kteří se rozhodnou proti ním bojovat. Většinou bez malého úspěchu nikdo totiž vlkoplaka nepřemůže, pokud nemá speciální stříbrnou kulku. S tou totiž máte garantovaný zásah vlkoplaka i jeho jistou smrt. A i vy si můžete tuto stříbrnou kulku koupit, když nám včas zavoláte. Jsme zachráněni! Ne, tak tomu není. Bohužel vlkoplaci nejsou to jediné, co se vyskytuje v našem okolí. Existují i hrozné noční můry. S můrou je těžký pořízení. Točí v noci, když spíte. Zasedne vás, začne z vás vycucávat životní sílu. Také zavíjí naši sílu. Jak si ji tedy zbavit? Ano? Je velmi jednoduché řešení. Stačí, když v místě, ve kterém trávíte většinu času, pořídíte slepice. Ano, slepice, protože slepičí trus můry zarušeně odežené. Existuje nějaký trochu hygieničtější způsob? Ano, existuje i hygieničtější způsob. Ale má někdo z vás, prosím, mouku? Ano, prosím, mouku? Má někdo mouku? Je to jednoduché, když se vás někde vyhlíne, že bych se vás nechal na pokoji a ráno si přijde na mouku. Můro, přesně musíš zapít si na mouku. Já vím, vše ten ručeně funguje. A ta mouka je také dostupná a na naší telefonice si ji můžete také objednat. Ale nyní přichází ještě něco horšího. Doufám, že tomu nikdo z vás nebude muset čelit. Ne, amatér nemá šanci, je to horší než všechny skůry, co jsme tady potkali. Ano, jsou to revenanti. Protože sám se revenantovi nikdo nemůže postavit. Představím vám se odborníka, který ví, jak na to. Prosím, potlesk. Thank you.
Čekali. A teď už k poslední prezentaci. Myslím, že jste reportéry z projektu pánů profesorů Valáška, Fabiana a Turniera museli potkat někdy v průběhu školy v přírodě tady v areálu, protože byli opravdu všudy přítomní a také proto mají spoustu materiálu, na který se nyní můžeme podívat a myslím, že je to opravdu zlatý hřeb dnešního odpoledne. Takže je přivítejte potleskem. Říct vám nedovedu, však povím vám ten příběh kol a kol. Dobrý den, projednal jsem naši obchodní dohodu se svým právníkem. Zatím dobrý, sušáky si můžete vyzvednout zítra na známé adrese. S pozdravem, Jan Novák. Tati, můžu si jít hrát ven? Ano, dobře, ale dávej si pozor na zlé monteky. Maší, ty zase ty Julie. Ne, Maší. Ráno, Maší.
Mě to zajímavé, ale nikomu to neříkej. Pojďte. Vítáme vás u porkovského vydání kultovního pořadu Alles Gute. Nejprve si pročistíme nějaká základní vokábeln. Der Stein. Kámen. Der Stein. Kámen. Goldstein. Žit. Goldstein. Žit. Bronstein. Také žit. Bronstein. Trocký. Rammstein. Kapela. Rammstein. Kapela! Time.
Rammstein. Kapela. Cugros. Příliš velký. Cugros. Příliš velký. Zu klein. Příliš malý. Zu klein. Příliš malý. Es könnte etwas größer sein. Mohl by být malinko větší. Es könnte etwas größer sein. Malinko větší. Come on.
ty žiluji. Ne. Tak tam potom aspoň v budoucnu můžete koupat své dítě. Ale my nechceme žádné děti. Všechny naše peníze jsme utratili za ten tři krásný domek. No, ale začnej s tím. Třeba nevynáší se kos. To je úplně stejné, jako se šmykl Jaro. Akorát, že Jara nemluvil o svých vlastních problémech. No, to my s Gretou už si taky vymýšlíme, že si koupíme domeček, protože dítě už je na cestě. Radujeme, že tak za půl hodiny by měla Greta rodit. Jasná věc, ale nejdřív bychom se o tom měli s někým poradit. Jmenuje se Tomáš Hofman a žije na pokoji P23. Pojďme se podívat, jak žijí takovýto zbohatníci. Haló?
to ty, teda ty ne. Pane, tak, štítím se tě. Tohle je můj prázdninový domov, jo. To prázdninový domov. Tady je můj prázdnina. Ale ty tohle nejsou prázdniny, takže tady tady děláš. Tohle je hlavní místnost, jo. Tohle je hlavní hobby. Tady mám jednu postel, druhou postel, třetí postel, čtvrtou postel, pátou postel, šestou postel. Takhle k***. Prostě, já mám tady Tomáš, jsi už nám ukázal svůj kryp a teď nám ještě chce ukázat svůj koupel, tak se na to podíváme, jo? Tak jdeme. Tak jdeme, jo. Už jsou pryč na všichni, jo? Tak se jenom podívám to, ne? To ty zemko. Tohle je koupel. Tady si děje spoustu maxi, kde si tady s***hole a tady všechny jako blbý věci, jestli tam podíváme. Ne, to je. Až ty. Pryč! Tady je ten záchod, jo. Tady on byl. Tady zámko, jestli jsi můžu. A ještě nemůžu tady hrát. Teda, to je tím, co si já všechny brzky, tady tady jsi. Já si děláš. Nehracej, stávaj, nehracej. Zpátka koupel, jo. Tady mám cash, jo. Tady jsem hodil cash. Pojďme si tady vezmu prostě hodit. Dobře. Já mám si prvnit tady si dnes spoustu zajímavých věcí. Podívám se z prvního pořadu. To je už nám to vydá. To vybíráš prostě. Dobrý den, diváci. Jmenuji se Martin Bláha a toto jsou MTV. Tady jsi. Čiju, ale oni mi podíváme se svojí. Vole! Na babiku.
zkoušet.
další videa budou k nalezení na burg.tv. A... Nemáme Matyáše, takže... Matyáš tu není, ale... Matyáši! Do Kutné Hory. Dáš si jo.
Jiný sport, Edward nebo Jacob, to je muž tu běží, zupíří, mánie, prostě těží, favorita vyberu, jenom stěží, vlasy na hlavě, se z toho ježí. Krasnávice jo, ty mají dobrou flow, čekuj naši show, vemme svoji ho. Krasnávice jo, ty mají dobrou flow, čekuj naši show, vemme svoji ho. Děkujeme všem zúčastněným všech projektů, což jste všichni, a všem, co udělali rapy a prezentace a všechno, protože to bylo opravdu fakt strašně dobrý. A ještě jednou si hrozně moc mega zatleskejme. Byli skvělý publikum.